Dneska jsme se tady sešli na rozhovor s Honzou Drobným. Honzu, abych představil, něco málo o něm řeknu teďka v rychlosti, protože informací na internetu o něm je spousta, takže určitě dáme nějaký odkaz pod video, budete si to moct najít. Jenom ve zkratce, abyste věděli, proč jsem si ho pozval na dnešní rozhovor. Tak, Honza to zažil ve svém životě hodně, je to muž hodně pro profesí. Zažil krachy, rozchod, uspání psa v krátkém intervalu, takže psychicky hodně náročný období. A jak sám uvedl, zhroutil se mu celý svět, přišly zdravotní potíže, potom se pokusil nový začátek v Anglii, tam ho potkala ještě autohavárie, zase se návrat zpátky do Čech. A úplně, když jsem tě slyšel, jsi to někde shrnul, tak to bylo takový letitý trápení, ekonomický krachy a tak dál, že si opravdu měl pocit, že se ti zhroutil život a napadaly tě ty nejhorší myšlenky, opravdu tak ty nejhorší, co nás asi můžou napadnout. A říkal si, že když bys neměl přesvědčení, který máš, tak bys tady s náma dneska nebyl. Takže bych řekl, že jsi asi šáhl úplně na dno. Potom následoval restart životní, odjel si se svým ochroumaným psem Tekim do Jižní Ameriky, procestoval si půlku světa, povedl se nějaký životní restart, napsal si o tom knihu, která se už vyprodala úspěšně, která je hodně úspěšná, a něco si se u toho restartu životního naučil. A to je to, o čem já bych si s tebou dneska chtěl povídat, protože děláme rozhovor pro web happyends.com, který se věnuje hlavně štěstí. Takže budeme se bavit o štěstí a já budu chtít vidět, co ses naučil v tomhletom tvým životním zážitku o štěstí. Já určitě děkuju moc, zdravím teda diváky a tobě moc děkuju za tohleto pozvání. A samozřejmě, aby jsme neplejtvali drahocenným časem, tak já jenom velmi telegraficky k tomu, co jsi říkal. A ono to tak bylo, ale samozřejmě říkal si to hodně telegraficky. Ono a ten odchod toho pejska, to nebyl ten, který se mnou procestoval ten svět. Ono by to mohlo lidem splynout. A ten rozchod zase nebyl s tou partnerkou, kterou mám dneska, protože čtenáři mé knihy i fanoušci, co sledují sociální sítě, tak znají mou současnou paní Kolombovou, jak ji říkáme v té knize na sociálních sítích. A tam to byl rok 2004. Jo? To, o čem se bavíme, já jsem dělal takovou monstrózní, obrovskou akci, kde jsem prodělal mnoho milionů a bylo to vlastně začátek nějakého mého pádu, byla to motoristická akce. A během jednoho měsíce jsem musel pochovat svého pejska, ovčáka, kterého jsem měl celý život, rozešli jsme se s partnerkou. Bylo tam těch katastrof spoustu, najednou během jednoho měsíce, pak jsem odjel do té Anglie, tam jsem měl opravdu smrtelnou nehodu, ono to zní divně, když žiju, ale ono opravdu ani lékaři nechápali, nebo policisté na místě, že se to dalo přežít, když viděli následky té nehody. A to byl rok 2004. A ten odchod do Peru a tyhle ty věci byl rok 2013. Takže vidíte, že jsem opravdu s tím bojoval dlouho, ale bohužel to bylo tak, já to píšu v úvodu své knihy, že už prostě v určité fázi se v tom člověk plácá takovým způsobem, že čím více snaží, tak tím více v té bažině paradoxně potápí. Má to důsledky i na zdraví, to zdraví zase na tu práci, na finance, je to jedno s druhým. Mm-hmm. Takže nějakým způsobem si tohle to překonal. Ty jsi mluvil o tom přesvědčení, bylo to tak, a já jsem opravdu měl ty nejčernější myšlenky, a ne v řádech dnů, ne v řádech měsíců, ale v řádech let. A nebylo to tak, jako když se někdo rozejde s holkou, já jsem se rozešel s holkou, zabiju se, tak to nebylo. Ale nebyly to jenom moje osobní problémy, byly to i věci, že dlouhodobě mě trápilo vůbec, ono to bude znít tak poeticky, ale fungování našeho světa, vůbec všechny tyhle ty věci. A prostě jenom se mi opravdu jako nechtělo žít z mnoha důvodů, ale bylo to mé přesvědčení a byl to ten pes, kterého jsem měl, taky jeho hrdinu a spoluautora té mé úspěšné knihy, pes, kterého jsem se ujal s tou pochroumanou nohou, a on za mé problémy a za mé starosti nemohl, takže já jsem ho nemohl opustit samozřejmě. Takže proto pak vznikl ten nápad vlastně udělat takový životní restart a vlastně narodit se někde jinde, v jiné civilizaci na druhém konci světa, a proto že samozřejmě pes se neopouští, tak samozřejmě letěl se mnou, byť jsem měl pouhých 300 euro v kapse, bylo mi 37, měl jsem 12 kilo méně,
zlomený jako oštěp v mnoha ohledech a navíc jsem odlítal do civilizace prvně mimo Evropu a navíc do civilizace, kde mi jednoznačně říkali, sepsem do Peru to nejde, sepsem po Peru to nejde, neubytují vás, nevezmou do veřejné dopravy. No ale šlo to, dali jsme tam 8 měsíců, viděli Machu Picchu, byl se mnou v pouštích, v ledovcích, v deštném pralese, mezi potomkama Inků a vlastně o tom je ta kniha o překonávání překážek a o hledání cesty. Jasně. Já se vždycky na začátku všech lidí ptám, co si představují vlastně pod tím pojmem štěstí. To je hodně takový subjektivní pojem. Mm-hmm. U tebe udělám trošku rozdíl a zeptám se tě, jestli se ti to vnímání toho štěstí jako takového posunulo od toho roku 2004 do dneška. Jestli asi to, co ses naučil při tom životním restartu, jestli tě to nějakým způsobem v tomhletom ohledu změnilo. Určitě. Určitě. A, musím, a nebylo to tedy jenom tím restartem. Já, jak jsem ti říkal, já jsem ty své boly léčil během let různými způsoby, včetně toho, že jsem 3 roky byl opravdu naplno ponořený do charitativních činností. Když nemůžu pomoct sobě, tak aspoň druhým. Nejsem žádný svatoušek. Chraň Bůh, dělal jsem to pro sebe, to vždycky zdůrazňuji. Stejně tak teď mám 4 psy zachráněný a taky to dělám pro sebe, takže to vždycky všude zdůrazňuji. Ale já pobýval jsem, jak jsem ti říkal, třeba i mezi umírajícíma dětma a to jsou věci, které vám opravdu totálně změní a přeuspořádají hodnoty. Ale odpovím ti na tu otázku, nicméně jenom když zmiňuješ to štěstí, tak mně přijde hrozně takový úsměvný a zajímavý, co se mi stalo v Thajsku, kde jsme žili 10 měsíců na takovém krásném ostrově. Já jsem se tam seznámil nebo průběžně seznamoval i s jinými cestovateli nebo s jinými lidmi se zajímavými osudy. A byla taková moc prýmá holčina z Austrálie, která taky řešila nějaké své životní problémy tím, že se vydala na cestu. A já jsem si s ní povídal asi do 3 do rána. Jsem si s ní povídal, povídali jsme, řešili jsme všechno možné. A během toho povídání s ní jsme nějak dospěli k definici štěstí. A já jsem ji vlastně jako definoval, nahlas jsem přemýšlel, jsem ji definoval, jak si myslím, podle mě jsou ta kritéria pro to, aby si mohl říct, že jsi šťastný. Rozloučili jsme se, bylo to krásné setkání, já jsem šel domů a pak jsem doma ještě nějakým způsobem vstřebával to setkání, ten rozhovor a doslova do písmene to muselo vypadat asi nějak takhle, že kdyby mě někdo pozoroval, tak by mi to přišlo i komický. Protože já jsem o tom tak přemýšlel a najednou mi to došlo a úplně jsem fakt udělal. Já jsem si totiž uvědomil, že já ty kritéria toho štěstí splňuju. Ty, který jsem říkal, ale já jsem v tu chvíli, nebo v tom období, jsem se ještě zdaleka necítil šťastný. Ještě jsem byl plný různých důsledků těch chyb a problémů a zdaleka jsem nebyl ze všeho vyhrabaný. Ale najednou jsem si uvědomil, když jsem se zamyslel nad těmi kritériama, kterých jsem říkal, že já je vlastně splňuju a tudíž, že jsem vlastně šťastný. A musím říct, že úplně, jak kdyby ze mě spadlo velký závaží a opravdu jsem takhle úplně rozářil a tenkrát jsem si uvědomil, že jsem šťastný. Ale musím to říkat s veškerou pokorou, protože to neznamená, že chodím po růžovém koberci, to neznamená, že mi neprší, to neznamená, že nemám starosti, nemám zdravotní problémy, neumírají mi moji blízcí, neřeším pracovní starosti a tak dále, nebo že všechny věci, které mě trápí, už mě netrápí. To ne, ale někde jsem mimochodem teda četl krásnou věc. Štěstí není místo, ale stav mysli. A takže řekněme, že jsem se k tomu dopracoval v té mysli. A to je z velké míry dané právě všemi těmi zážitky a na celou tou poutí tím světem. Ale to, že to bylo světem, bylo jenom zástupný. Ono to je z toho důvodu, když odejdeš do jiné civilizace, tak si přesadíš ten mozek. Najednou seš pohlcený jinými hodnotami, jinými vlivy. A ten základ toho všeho bylo, proč jsem to potřeboval udělat, bylo to, aby jsem se na chvilku nadechl. Nadechl, odprostil od všeho, co mě trápilo, co mě dusilo, co mě ničilo a nadechl jsem se, nabral nějaký nový plus, nabral nějaký nový podněty, no a samozřejmě taky, co tě nezabije, to tě posílí, takže i proto jsem vybral tak těžkou destinaci, proto bez peněz, proto se psem, nebo bez peněz, protože jsem je neměl teda, ale mě na tom přišlo zajímavý právě i na tom, si všichni čukali na čelo bez peněz do Peru na více psem, že právě co tě nezabije, to tě posílí a čím víš si tu laťku dáš, tak tím víc ti to dá, když to překonáš. Takže vlastně tu definici štěstí jako takovou, vlastně ta se ti nezměnila, akorát si teprve zjistil, že jsi šťastný? Ne, změnila, protože dřív
A takhle to má, si myslím, drtivá většina lidí, že my to štěstí definujeme jako šťastní budeme, až dosáhneme téhle pracovní pozice, až dostavíme barák, až se rozvedeme, až jeden známý říká pohoří až paky. Jo, pohoří až paky, budeme šťastní až. A takhle to není. Štěstí je něco, co musíme dosáhnout sami v sobě navzdory okolním vlivům, okolní situaci. A samozřejmě, když pak ty okolní vlivy kolem jsou úžasný, že svítí sluníčko, máme krásný auto, super práci, bezva jídlo, všechno možné, tak toto všechno jako umocňuje. Ale není to klíč. A co je to důležité? No ten klíč je právě to uvědomění, ta práce s tou naší myslí, že máme dvě ruce, dvě nohy a že když máme jednu nohu, tak taky super mít aspoň tu jednu. A já jsem opravdu zažil lidi, kteří i na vozejku jsou šťastní nebo v těžkých situacích, ve výrazně složitějších. A naopak jsou lidi, čteme to všude možně, kteří jsou slavní v Hollywoodu, bohatý, krásný a zabijou se, protože jsou nešťastní. Jo. A já jsem ti říkal ten krásný příklad Jiřího Ješka, kterýho já strašně rád používám, což je náš neúspěšnější paralympionik a ten někde v pubertě řádově přišel o nohu, zatímco jiní by začali chlastat, fetovat, litovat se, být nešťastný, tak on naopak ho to nakoplo, začal jezdit na kole a vlastně vyhrává paralympiády, jezdí po světě, je to mezinárodní celebrita, vyvíjí, má snad i firmu na vlastní protézy a vždycky ho vidím jenom takhle rozářenýho. A proti tomu, jak jsem ti říkal, znám i příběh jednoho člověka, známej známýho, který vyhrál jackpot ve sportce a úplně mu to zničilo život. Takže je to ten klasický důkaz toho, že si opravdu my ovlivňujeme ten život, je to příčina, následek. A když se nám dějou věci, o kterých si myslíme, nebo které vydáváme za to, že jsme je nemohli ovlivnit, tak vždycky ale můžeme ovlivnit, jak je přijímáme a očividně někomu může zničit život něco, co by jiný považovali za štěstí, jako být slavný, bohatý, krásný nebo vyhrát ve sportce a někomu naopak může udělat krásný a bohatý život to, že přišel o nohu. Je to opravdu záleží na nás. A právě tohleto uvědomění si a to, že my si řídíme ten život a to, že my to máme ve svých rukách, tak to si myslím, že v podstatě je základní předpoklad, základní ten důležitý krok k té cestě za štěstím. A taky se asi uvědomit, že štěstí není nic definitivního, že to není žádný dogma, že vlastně to je celoživotní cesta za štěstím a hledání a opravdu v tomto případě platí, že cesta je cíl. A dokázal bys říct, co ti během té cesty jakoby tak jako nejvíc pomohlo k tomu, jakoby, k tomu uvědomění o tom štěstí, protože ty sám říkal, že vlastně byl jsi na tom hodně špatně psychicky a předpokládám, že se to nezměnilo tak, že bys vyjel do Peru a najednou to bylo všechno dobrý, že to trvalo opravdu měsíce, roky. Hmm. Jak fungoval ten proces? Co se ti dělo v hlavě? Jak jsi k tomu došel? No, víš, ono je to všechno strašně jako složitý a na další vyprávění, konec konců proto vznikla i ta kniha, protože ať už na sociálních sítích, anebo i v osobním životě se mě na spoustu věcí lidi ptali, i na to cestování se psem a na spoustu dalších věcí, takže i proto vlastně vznikla ta kniha, kde to tak nějak rámcově shrnuju, i když i tam je jenom zlomeček všeho. Já jenom podotknu, ta kniha se jmenuje Vždy je cesta. A nevztracený bílý muž a pochroumaný pes napříč kontinenty. A všechno vlastně je teda na těch webovkách, který ty jsi říkal, že tam poběžej, www.vždyjecesta.cz. A ono je to, a je teda, jak jsi říkal, vyprodaná, ale teď chystám dotisk a přijímáme objednávky, takže mě pak lidi píšou, vy jste říkal v rádiu, že je vyprodaná, já bych ji chtěl a kdy bude další, takže jenom to říkám pro pořádek. Ale jako nebyl tam žádnej takovej jako nějaký jako ojedinělej moment, jak někde v nějakém lacinějším hollywoodském filmu, že nevím, se rozsvítilo nebe a tak dále. Takhle to nebylo. Ale byly to takový postupný uvědomění. Po různých malých střípkách jsem si najednou uvědomoval věci a opravdu jako velmi silně vzpomínám na tohleto pak v tom Tajsku, jak jsem ti říkal, jsem si najednou uvědomil, ale velmi silný pro mě bylo i to, když jsem se vrátil z toho Peru sem domů a musím říct, že tady první 3 týdny byly pro mě překvapivě, to jsem vůbec nečekal, na celý té cestě
to nejtěžší. Já jsem tady byl úplně v šoku, já tady byl z toho úplně špatný, protože vy se vrátíte z civilizace, kde opravdu na, ty nahoře, ty potomci Inků v těch Andách opravdu jsou chudí, fakt jedí suchý brambory, umírají děti na chudový živu, nic nemají, nějaký sociální, zdravotní systém, vůbec nic takového, ale jsou milí, usměvaví a o všechno se s váma podělej. Makají 7 dnů v týdnu, neexistují víkendy, dovolený, nic takového. A jsou milí, usměvaví, o všechno se s váma podělej. A přijedete sem, kde i bezdomovce se bere Mercedes sanitka, kde máme všechno, kde nám pitná voda teče ze záchoda, jo, kde pitnou vodou zalejváme zahrady, mějeme auta, plaveme v bazénech, prostě žijeme v blahobytu, který není nikde jinde na světě, jako máme my ta západní civilizace. A přijedete sem a nikde na světě není tolik nešťastných lidí jako tady. Jo. Zoufalí, nešťastný, že musí platit hypotéku, že a přitom i ta v uvozovkách nejchudší rodina má auto s klimatizací doma, domácí kino nějaký, třeba jako ne to nejdražší, ale má, jezdí na dovolený a má ten zdravotní sociální systém, má střechu nad hlavou, má práci. A přesto tady všichni furt nadávají a jsou nešťastní a zoufalí. A mě z toho bylo hrozně úzko. Taky mi bylo úzko z té zrychlenosti, jo? Že já jsem se třeba potkal s kamarádem, kterýho jsem považoval za vyklidněnýho a milýho kdysi. A on, hele, jak bylo v tom Peru, povídej, dobrý, jo, dobrý bylo, jo, dobrý, 2 kávičky, prosím, pěkně, není to moc horký, není to moc teplý, není to moc slečna, hele, pěkný, hezký, povídej, v Peru, dobrý, jo, Machu Picchu, dobrý, jo. A já úplně z toho byl konsternovaný. A dle důvod, proč to říkám, že současně ruku v ruce s tím postupně přišlo z té konsternace uvědomění, že já už jsem trošku někde jinde. Nechci říct lepší, nechci říct vejš. Já se vůbec nějakým způsobem nevyvyšuju a i kdybych si myslel, že jsem něco víc, jakože si to nemyslím, tak především za vším stály moje chyby a moje průsery, že to tak řeknu s odpuštěním, takže já se opravdu nemám Bůh ví za co. Ale přece jenom jsem si přitom uvědomil, vlastně po tom návratu, že jsem už úplně jde jinde než oni a než oni znamená, než kde jsem byl já před tím odletem. Teď nemyslím to, že jsem byl v loji, ale myslím, že takhle jsem žil taky, byl jsem tady toho součástí. Takže tam přišlo k první uvědomění, že jsem si uvědomil, že jsem se někam posunul, ale přiznám se, že překvapivě jsem z toho za začátku byl spíš trošku zmatený, že jsem věděl, že jsem se někam posunul, vlastně jsem ještě nevěděl kam, jenom jsem věděl, kde nejsem, ale nevěděl jsem vlastně, kde jsem. Takže to následně samozřejmě jako přicházelo dál a dál, ale co mě třeba hrozně jako těšilo a co bylo pro mě povzbuzení, když jsem se setkal s lidmi, ať už ve světě nebo i tady u nás, a ke kterým jsem třeba předtím zlížel, že to jsou třeba známí lidi, jak se říká celebrity, ale ne jenom tím, že hezky zpívají, ale spíš jaký to jsou úctyhodné osobnosti, a já jsem se s nima setkal a najednou jsme si třeba povídali a zatímco dřív bych na něj jenom zbožně koukal a hltal každý slovo, tak najednou jsem zjistil, že je to vzájemný. Že si vzájemně říkáme věci, vzájemně se doplňujeme, vzájemně se obohacujeme a mohl by to tak říct, že tak, jak jsem koukal vždycky já na ně, tak najednou a nesou z nás přátelé a mám spoustu takových nových přátel a vím, že to jsou lidi, ke kterým bych dřív jenom takhle tupě zíral a dneska můžu si říct, že alespoň něčem snad, mohu to tak snad říct, jsme si rovnocený, alespoň oni také mě přistupují a najednou věci, které jsem vždycky toužil pochopit, toužil znát, toužil dokázat, tak najednou jsem zjistil, že třeba kvůli tomu se na mě ty lidé třeba obracejí nebo to se mnou prodiskutovávají a najednou alespoň v těchto těch momentech jsem si uvědomil, že už jsem se někam posunul, někam dostal. Ale samozřejmě je nutno říct ruku v ruce, a neříkám to z nějaké falešné skromnosti, že jenom jsem na začátku strašně dlouhý, strašně složitý cesty a jenom, myslím, že to říkal pan Werich nebo někdo jiný moudrý, že čím víc vím, tím víc vím, že vůbec nic nevím. A to platí při tomhletom. Takže všim, když se někam posouvám a něco se dozvídám, tak já spíš z toho vždycky mám jenom větší, s velkou nadsázkou řečeno, trauma, že si jenom uvědomu, kolik toho ještě nevím a kolik se toho musím naučit. A zeptám se tě na jednu věc, všichni tak nějak, kdo cestujou, tak znají takový ty návratový právě nálady, se člověk vrátí a teďka má prostě úplně krásný pocit, že co všechno zažil na té dovolené, s čím spíše, když je delší teda. A vrátí se do té civilizace, teď samozřejmě v Evropě, tady u nás vidí takový ty zamračený obličeje, zvlášť lidi, kteří třeba cestujou do Asie, tak to znají. Jak se ti tady povedla ta aklimatizace? Jo? Jak jsi dokázal udržet, třeba ty jsi říkal, že jsi zjistil, že jsi někde jinde.
Jak se ti povedlo si ten stav mysli udržet? Jestli se ti to povedlo? No, já říkám, poperu, jenom mimochodem, že jsem koukal na hodinky, to se omlouvám, než bych se nudil, ale domluvili jsme se, že to budu sledovat přeci. Ono je to hrozně těžký. Ještě mimochodem, jak ty jsi říkal, návrat z té dovolené. Ono je obrovský rozdíl cestovat někam na dovolenou a cestovat jako ten cestovatel. Jo. Proto jestli, jsem říkal právě delší. Jako... Tak, jestliže žiju někde jako v hotelu, vemte si u nás v Čechách, když sem přijou turisti, žijou v hotelu a jedou na Karlův most, Český Krumlov a tak dále, co znají z Čech? Nic. Když zajdete někam v Horní Dolní do hospody s traktoristama na zelenou a na rum, tak teprve trošku začnete poznávat. A pravý poznávání té země, až začnete chodit na úřady, začnete v té dané zemi pracovat a tak. Takže já třeba mám takový pocit, že a vždycky to říkám, že já až nějaký třetí měsíc žití v té dané civilizaci mezi místňákama, ne v hotelu, mezi místňákama, trošku začnete chápat, o co se v té civilizaci jedná. Mimochodem v Tajsku jsem poznal mnoho lidí, kteří tam machrovali, jak perfektně znají Tajsko, a když jste se s nima bavili, tak jste zjistili, že už jsou tam po třetí na dovolený, takže už po třetí někde byli v nějakým turistickým rezortu a znají Tajsko. Takže takhle to samozřejmě není. A ty jsi se ptal na to, jak je to s tou aklimatizací. Jak jsem ti říkal, potom v Peru jsem s ním měl obrovský problém. A potom Tajsku, když jsem věděl z Tajska, že se vracím už, že budu psát tu knihu, to znamená, chtěl jsem si i zachovat to nějaké rozpoložení, jo, tak jsem si na to dával velký pozor, a protože já nikdy nelítám z Prahy nebo do Prahy právě kvůli Tekýskovi, kvůli psovi, že vlastně, abych mu ušetřil ten let, že z Prahy nelétají mezinárodní spoje do Asie nebo do Latinské Ameriky, takže vlastně zbytečně by ten pes měl o hodinu delší let, o jedno překládání, takže já vždycky jezdím jako po zemi na to frankfurtské letiště, tam znám perfektně ty lesy kolem, kde ho vyběhám, vyvenčím a pak ho vlastně posadím. Mimochodem do Tajska jsem kupoval přímou letenku Frankfurt Bangkok. Mí bohatí přátelé, kteří mají peníze, ti se chlubí, jak lítají za 13 tisíc, tak Jísek to měl za 35, aby měl přímou letenku. A to jsem neměl peníze, zdůraznil. Ale ušetříš mu to, má to kratší a nemá ten stres. A ty taky ani nevíš, co by se s ním nikdy dělo v té Dubaji, jo, a tak dále. Ale důvod, proč to říkám, je ten, že jsem se i vracel do Frankfurtu a pak už jezdím po zemi. A já jsem, aby ten pes byl se mnou. A já jsem z toho Frankfurtu jel poměrně komplikovaně tou pozemní dopravou do opuštěné chalupy na Kokořínsku, kterou jsem měl půjčenou, právě z toho důvodu, že jsem si důsledně chtěl uchovat jakousi energii, jakési rozpoložení z toho Tajska a co nejdíl tady. A samozřejmě není to jenom tím, že se někde schovám, ukryju, ale je to, že si i dávám pozor, taky se ti prosou lidi kolem tebe. Jo? A ty když, a to nemusíš ani cestovat, když jdeš za nějakým poznáním nebo za sobě, na sobě začneš nějak pracovat, tak jak se začneš měnit, tak ne každý kolem tebe to zkousne. Některý lidi závidějí, některý si myslejí, začnou tě pomlouvat nebo prostě z jakýchkoliv důvodů, nebo prostě si nerozumíte. Najednou i lidi, který si měl rád, tak ne, že by si přestal mít rád, ale najednou máte každý úplně jiný hodnoty, uvažování, jiný téma hovoru, to, co probírají, oni ti připadá jako úplná kravina. A zase naopak to, o čem jsi se bavil, ty je nad rámec jejich uvažování, takže začnou ti ubejvat lidi, ale zase začnou přibývat jiný. Jo? A takhle je potřeba si to vždycky uvědomit, že veškerá změna, to je jako když začneš cvičit, máš novou kondičku, tak to nejdřív bolí. Bolí tě ty svaly, taky ti to nejde ze začátku, trápíš se s tím, ale pak to začne přinášet samozřejmě nějaký výsledky, takže chce to mít to srovnaný v hlavě, že to opravdu chceš, jít si za tím svým, být vytrvalej, důslednej, pokornej a tak dále, a pak vždycky začnou převažovat ty přínosy nad těmi negativy. Zajímá mě jedna věc, když jsi byl v Peru, tak jsi tam vyjel s nějakýma 300 euro, říkám to správně. Takže... No, já jsem vyjel asi 800-900, ale 100 euro byl doplatek za letenku, za jednu, 100, jako do Latinské Ameriky, pak z Brazílie do Peru 100 další, a 300 euro jsem utratil za psí přepravku na letišti. Takže rázem mi... Takže víceméně jsi tam přijel úplně bez prostředků. Tak mě zajímá, protože mě se tohle ten příběh jakože připodobuje nějaký žebravý pouti, něco, co zase znám, třeba křesťanství. Jestli tam vidíš nějakou podobnost? Ne, určitě ne. Já jsem to zdůraznil, tam nebylo nic žebravýho. Nejde ani tak o to žebrání, ale spíš, že jsi závislej vlastně na tom pohostinství těch lidí a že musíš jít mezi ně a no, musíš se s nima bavit. V tomhle tom to samozřejmě bylo kouzelný, ale to já jsem v podstatě trošku od začátku věděl a vnímal to i jako výhodu, že já
to říkám vždycky všude, že se zlatou kartou umí cestovat každý, ale ani toho moc nepozná. A právě když jsi vlastně nucený jít, a to je taky ta výhoda toho, když sestuješ sám, jo, tak vlastně ty lidi tě spíš přijmou samotného než nějakou partičkou. Ty i sám víc navazuješ ty kontakty, když jsi sám, než kdyby si táhnul někoho sebou. To znamená, jako je to rozhodně víc obohacující cestovat sám. A i právě bez těch peněz, protože musíš víc se snažit. Já jsem si to třeba u jedné rodiny odpracoval tím, že jsem vařil, staral jsem se jim o zvířata a tak, jo. Ale musíš být trošku vynalézavý, aby si tu střechu a tu obživu nějakým způsobem zajistil. Samozřejmě víc to podporuje nějakou tu tvou cestu za pokorou, za vděčností, za uvědoměním si některých věcí, ale v neposlední řadě i ti to právě pomáhá měnit třeba ty hodnoty, protože my v té naší západní civilizaci, my jsme zvyklí žít, já tomu říkám, jak to teda paradoxně ještě v komunistickém filmu Emil Nádeníček, v těch básnících, že jo, všichni znají, tak jak on tam měl ten Emil Nádeníček, ten graf a příští rok mě povýšej, pak první auto, první dítě, jistoty, sociální perspektiva, my takhle žijeme. My musíme mít všechno nalajnovaný dlouhodobě dopředu a jistoty a perspektivu. Ale když to takhle není, když my potřebujeme v principu potřebujeme tu střechu nad hlavou, to jídlo a v podstatě nemusíme to mít naplánovaný v horizontu let. Ano, je to v mnoha jako ohledech lepší a jistější, ale v podstatě stačí mít vždycky zajištěný, že dneska mám kde spát, tak dneska mám co jíst. No a vlastně díky tomuhle stylu života já jsem to v plné míře pochopil a opět mi to dalo nějaký, dá se říct, v podstatě odproštění od nějakých návyků a my jsme zajatci taky nějakých před stav, co nám vtouká ta společnost, rodina, ve škole, výchova a leckdy je to účelový, protože ten systém nás potřebuje mít zotrokařený, aby jsme makali, vydělávali, platili daně, že jo, prostě báli se o ty hypotéky, báli se přijít o tohle, prostě aby nás i tím strachem lépe manipulovali, že jo, tak. A člověk vždycky, když jakoby překoná a překročí někde ten svůj stín a najednou zjistí, že co nejde, jde, ať už se to týká sebe samotného nebo obecně nějakých obecných principů, tak je to vždycky vlastně takový hrozně uvolňující, obohacující a vlastně díky tomu si pak i uvědomíš, že když najednou si přišel na to, že voda nemusí být vždycky mokrá, tak si najednou uvědomí, že ani vždycky nemusí ta obloha být nahoře a tak, teď říkám schválně s velkou nadsázkou jako nesmysly, ale vlastně pomůže ti to si uvědomit mít i nějaký jiný věci pak. Co třeba? No, já jsem ti třeba říkal, pro mě bylo překvapení, jsem zjistil, že tam jde obráceně sluníčko, jo? Že najednou ten stín byl někde jinde. A já, jako samozřejmě, že tohle to se dá vědět na úrovni teoretický ze zeměpisu ze školy, že z logiky věci na jiný části planety jde obráceně to slunko, ale já jsem to nevěděl, mě to zaskočilo. No a najednou i tohleto uvědomění, najednou si člověk uvědomí, že všechno vlastně může být jinak. A nebo třeba velmi zásadní pro mě bylo to s tou vodou, jo? Že my jsme fakt zvyklí, že kdekoliv otočíš kohoutek na ulici, na benzinový pumpě, kdekoliv a všude teče pitná voda i na zahradách, no to prostě nikde jinde není. To nemá ani bohatý rodiny, si musí tu vodu kupovat, dovážet nebo mít nějaký složitý filtry. A my jsme prostě zvyklí, že to takhle je. A jak říkám, jakýkoliv takovýhle zjištění, že co považujeme za samozřejmost, není samozřejmý, ale to nemusíme ani cestovat. Jo? To je prostě třeba, já to píšu v závěru té knihy, dnesíš manžel mé sestry a taky kamarád, sportovec, člověk opatrný, zodpovědný, sice sportovec, ale zodpovědný v porovnání se mnou, já vždycky byl kaskadér ve všech ohledech, no a úplně nevinným banálním pádem ze štaflí si způsobil 7 fraktur lebky, letěl pro něj vrtulník, 4 měsíce byl na áru, už je to dneska víc jak 2 roky, je prostě na vozejku, všude má hadičky, vývody, je to prostě opravdu tragédie. Je to špatný, změnilo to kompletně samozřejmě život mý sestře, celý rodině, nám všem. A bylo to takhle, ze sekundy na sekundu, najednou všechno, co považuješ za nějakou jistotu nebo za běžný, tak najednou není. A každý takové to uvědomění, když si z toho vezmeme to správný, tak je strašně obohacující a někam tě posouvá. Si v rámci toho cestování vlastně jistíme, tím to má souvislost, tam zmínil 3 termíny. Říkal si vděčnost, pokora a hodnoty, že ti to pomáhalo si tyhle ty věci utříbit. Už něco o tom říct. Jaký to má vlastně i význam pro nějaký to vnímání toho tvýho štěstí dneska?
No, já teda skoro okolností pokora, mám tady vytetováno pokora, už od nějakého roku 2003, to znamená dávno předtím, než jsem vykročil, ale to si vzpomínám, jako by to bylo včera, to jsem byl na úplně obyčejný tuctový dovolený v Chorvatsku, to, co známe v podstatě asi všichni, ale seděl jsem tam u toho moře a já jsem odjakživa hodně přemýšlel, odjakživa, ale dlouho mi to bylo k ničemu, nebo jsem postupoval po malých kručcích, ale tadyhle to si vybavuju, najednou mi to tenkrát jako docvaklo a najednou mi vystalo v mysli to slovo pokora. Nutno říct, že já jsem vždycky byl fakt takovej machírek a holky a motorky a party a všechno a nic dobrýho mi nebylo dobrý, takže u mě to pokora zrovna bylo opravdu jako klíčový slovo. A musím říct, že od té doby s tím slovem pokora strašně pracuju, ale občas se s tím setkávám, když třeba někde v nějaký diskuzi na sociálních sítích, já se s tím moc nemažu a jsem někde jako k některým věcem takovej razantnější trošku, tak mi občas tam někdo třeba napíše, no a že vy takový buddhista, nebo vy říkáte, mluvíte o té pokoře a teďka takhle jednáte, tak já v tomhletom vidím trošku jinak, než jak si to ty lidi zaměňují. Lidi si myslí, že pokora je někdo, kdo si jako musí nechat jako štípat dříví na hlavě a kdo nemůže mít svůj názor, kdo nemůže protestovat a jako, jo, a buddhista taky není ten, kdo furt chodí jako podřepu jenom ti líbá nohy, jo, nebo já to teda určitě nejsem. Nutno říct, že já vždycky zdůrazňuju, že já se hlásím buddhismu, ale zároveň říkám, že nejsem typický buddhista, abych jim nedělal ostudu, abych je nepoškozoval. Takže já si nemyslím, že pokora jako znamená, a znamená to, co si lidi zatím jako dosazují. A naopak si myslím, že spoustu lidí, kteří sami sebe třeba vydávají za pokorný nebo společnost má za pokorný, tak je to kolikrát třeba jenom nějaká póza, pokrytectví, falešná skromnost, prostě účelovost. A pokora se neprojevuje, ale podle mého názoru tím, jak si to kolikrát lidi myslejí. Pokora je nějaká, aspoň tak já ji vnímám, nějaký vnitřní stav, jak přistupuju k věcem. A mimo jiné, já třeba velmi často ji používám právě třeba k nějakým tragickým událostem, který jsem bohužel za poslední dobu zažil opravdu hodně moc. A je to právě třeba ta pokora k osudu. Je to ta pokora k nějakým událostem, že na ně nebudu nadávat, nebudu naříkat, nebudu si stěžovat, ale nějak to přijmu, nějak to zpracuju a nějak to přetavím, nějaký užitek svůj a pokud možno třeba i pro druhý. Jo. Takže pokora asi se nedá vysvětlit úplně zjednodušeně. Přiznám se, že kdyby jednou se mě v dětském domově právě na to děti ptali, jako Honzo, co to je ta pokora, já to neumím jednoduše vysvětlit. A myslím, že pokora se musí cítit, že ta se nedá asi moc vysvětlit, nebo určitě někde ve Wikipedii, nebo někde určitě k tomu nějaký vysvětlení je, nějaká formulace. Já to úplně neumím, ale cítím to tak vnitřně. A ty jsi zmiňoval ty hodnoty. Vděčnost a hodnoty. A vděčnost. No vděčnost, víte, víš, bude to znít možná příliš tak jako moudře, možná až strojeně a neupřímně, ale já to opravdu myslím upřímně a já jsem ti to tady říkal předtím, než jsme to začali. Já si nespomínám na jedinou hnusnou událost v mém životě a to myslím i v dětství, které bylo bezpočet a to tenkrát jsem za ně ještě nemohl. Na rozdíl od těch, který jsem si nasekal v dospělosti, i když mám to trošku asi souvisí, ale já si nespomínám na jedinou ošklivou nebo i tragickou událost, a která by mi dřív či později nepřinesla něco dobrýho. A troufnu si říct, že všechno, co mě dneska činí šťastným, včetně toho, co dělám, s kým se znám, s kým se přátelím a vůbec prostě všechny tyhle krásné věci, tak všechno tohleto má nějakou přímou nebo nepřímou souvislost s nějakýma ošklivýma událostma v mém životě, který mě ale něco naučili, někam posunuli. A to je ta vděčnost. Vděčnost není, že mi někdo dá Ferrari, já jsem mu vděčný. Já dokonce i říkám, že lidi, kteří mi mnoho let pomáhali třeba i finančně nebo nějakým způsobem, tak sice jsem jim vděčný, ale kolikrát v podstatě to možná bylo kontraproduktivní, protože mě vlastně možná v tom bahně, byť to mysleli dobře, vlastně podporovali. Jo. Až to, kdy už nebylo kam uhnout, tak vlastně bylo to, že jsem s tím musel něco dělat. A proto jsem vděčný tomu Pánu Bohu, když to řeknu křesťansky, osudu, vesmíru, prostoru, ale a nemyslím to jako pózu, jsem vděčný i všem nepřátelům nebo nepřátelům, který jsem v životě kdy poznal nebo měl, protože ty mě všichni něčemu naučili a někam mě přivedli
A dokonce jsem vděčný i mým rodičům, s kterýma jsem to moc v životě neměl jednoduchý. A oba dva se mi za to teda párkrát už omlouvali. A já jim vždycky říkám jednu a tu stejnou věc. Já říkám, ale já jsem hrozně vděčný, že jsem měl, mám vás za rodiče a dokonce, že jste nás měli společně. Protože jeden z těch rodičů se vždycky omlouvá za toho druhého rodiče, jako, že nás měl s ním. A já vždycky říkám, ale já jsem rád, protože právě tahle kombinace vašich genů a všech těch událostí, které se u nás v rodině žily, tak i díky tomu já dneska jsem, jaký jsem a tam, kde jsem. A sice mám spoustu chyb a nemyslím si, že bych byl bůh ví co, ale jsem spokojený s tím, že jsem, kdo jsem a kde jsem a jak jsem. A jsem za to upřímně vděčný. A tudíž jsem upřímně vděčný za všechny a za všechno, který na tom mají nějakým způsobem podíl, a to jsou i ty nepříjemné události. A ty nepříjemné události a ty nepříjemní lidi, ty to určitě formovaly ještě výrazně víc než ty příjemné, hezké věci. Tak to je. Jasně. A co ty hodnoty ještě? No hodnoty. Ty se právě mění. To jsem tady naznačil. A je to právě tím, že si třeba začneš vážit ty pitné vody. Mimochodem, já teďka si stavím svůj vysněný domov, jak jsem ti říkal, na Milovaném Kokořínsku. Je to z velké části právě díky té knize a tomu úspěchu kolem a díky té kýskově. Není to teda nějaký nonchalantní sídlo, ale je to vysněný domov v milovaném kraji. Ale nemám tam vodu, nemám tam elektřinu ještě a ještě to chvilku potrvá. Takže i tu vodu si musím dovážet. I tu elektřinu, mám elektrocentrálu nebo prostě mám petrolejky a najednou člověk si úplně nějak víc váží. Teďka jsem zrovna chvilku tu vodu neměl, protože já si musím dovážet, přečerpávám do takový nádrže, protože jsem na kopci, je to tam rozbahněný, jílovitý, tak to není jednoduchý tam tu těžkou nádrž vytáhnout. A tak jsem teďka byl asi týden bez vody, nebyl na to ani čas, to mi teďka zabere x hodin, než to přečerpám, dovezu. A tak jsem pár dnů se chodil sprchovat teda k sousedům, ale pár dnů jsem třeba měl nespláchnutý záchod a neumytý nádobí. To by si se divil, jak ne, když pak tu vodu máš. Jak se šťastný vůbec jenom, že spláchneš nebo umeješ nádobí. A to já samozřejmě jako každý, zejména chlap, nerad mi u nádobí. A teď jsem byl šťastný, že ho můžu umýt. A to jsou ty hodnoty, kdy na co člověk dřív nadával, tak najednou je za to vděčný. Super. Co jsem si přečet, co jsi psal o své knize, tak si psal, že jedno z poselství té knihy je, že dobro se vyplácí. To mě zajímá, jak si tohle myslel. No, to je jednoduchý. On to každý říká, nebo každý by si přál, aby to tak bylo. Právě, že každý to neříká, protože někteří říkají, to není pravda, tamhle ten je hajzl a má se líp než já. Jenom, že takhle to nefunguje. Lidi si myslí, že půjdou po ulici, tamhle hodí 2 korunu žebrákovi a za rohem vyhrajou 100 mega ve sportce. Takhle to vůbec není. Přeci to, že dělám nějaký dobrý věci, tak tou největší odměnou je to, že mě to něco dává. Nějaký pocit obohacení, nějaký dobrý pocit sám ze sebe, že se díky té činnosti setkávám s jinýma zajímavýma lidma, který mě obklopují. Já jsem třeba léta měl, teď mám úžasnou partnerku a kdysi před lety jsem taky měl jako úžasnou a všichni mi záviděli stejně jako tuhle tu současnou, protože je krásná, nádherná, současně úspěšná, současně skromná, milá, oduševnělá. V podstatě věci, které se jako na první pohled vylučujou. A já vlastně i s touhletou jsem se seznámil díky vlastně těmhletěm obohacujícím činnostem. A vždycky všichni ty kluci, ty kamarádi, který na tyhle ty věci nejsou a přijdou jim to jako hloupí keci a hlavně je přeci důležitý mít prachy a auto a ženskou, tak ty takovýhle ženský nemají nebo takový, který je odrbou. A mě vždycky říkají, a jak to, že ty máš takový štěstí? No ale já jsem se s nima seznámil při činnostech, který oni považují za hovadiny a nikdy by to nedělali. A samozřejmě, když to budeš dělat kvůli tomu, tak to taky nefunguje, tak ti to taky nic nepřinese. To znamená, dobro se vyplácí už kvůli tomu, co ti to dává. Ale protože to pro někoho může být málo, nebo se někde jsou nějaký chytrý keci, tak já můžu uvést jiný příklad. Já jsem se ujal takyho toho pitbula, v době, kdy jsem opravdu neměl kloudně kde bydlet, bydlel jsem v takový subterénní kanceláři vlhký
A opravdu jsem kloudě neměl co jíst. A tou dobou jsem se ujal to taky, jo, ale já jsem se ho neplánoval nechat. Já jsem se jenom co vezal na víkend, protože byl v takové situaci, že to potřeboval a že mu najdem nějakýho pána. Nakonec u mě zůstal, právě protože jsem neměl to srdce ho vykopnout. A když už si na mě pak zvyknul i, protože jsme dlouho nikoho nemohli najít. A já kdyby jsem si ho tenkrát neujal, kdyby jsem se o něj 10 let nestaral, kdyby jsem za těch 10 let do něj nenacpal skoro 100 000 v různých lékách na tu zmrzačenou nohu a tak dále, i v době, kdy jsem sám neměl co jíst, kdybych ho netáhnul sebou do Peru, kdybych tam s ním nezvládnul 8 měsíců, kdybych s ním nezvládnul rok a půl těžkých tady, který jsme tady měli opravdu strašně těžký, a pak 10 měsíců v tom Tajsku. Kdyby tohle to všecko nebylo, nevznikl ten příběh, nevznikla ta kniha. Ta kniha dneska je mou živností a všechny ty projekty, které s tím souvisejí a které na to navazují, teďka budou další knihy a možná bude i film a nějaký divadelní představení, tak všechny i ty přátelé, ale i ty peníze. Když lidi řeknou, to jsou chytrý keci, mě zajímají prachy, tak já díky tomu, že jsem tomu psovi pomohl, dneska z toho mám po 10 letech velmi hezkou živnost a příjem. Potkávám se s úžasnýma lidma, i slavnýma, když někoho zajímají celebrity. Tyhle ty kluci, kteří vždycky říkali, hele, vykašli se na nějakou charitu, na tohle mě zajímají jenom ženský, tak já dneska mezi mými faninkami, můžu říct, mám i slavný, krásný zpěvačky, modelky, herečky, všichni tyhle kluci jenom čumějí. Jim toto jejich starání se jenom o prachy a o biznis nepřineslo. Takže nejdá se to dělat kvůli tomu, ale ve finále ti to dřív či později něco takového přinese. A ten, kdo tomu nevěří, ten ochozuje jenom sám sebe. Dobře, abychom to pomalu ukončili, ten rozhovor dnešní. Mohl bys tak nějak bodově třeba jenom zkratce říct, co bys někomu doporučil, kdo třeba teďka v tuhle chvíli nedokáže být úplně šťastný nebo necítí se být úplně šťastný, co by proto jako by mohl udělat, aby byl šťastnější? To je naprosto jednoduchý. Začít něco dělat. Neexistuje obecná rada, každý musí něco jiného, ale principiálně ty lidi, kteří řeší tenhle ten problém, tak já si to představu asi tak, jakože stojí třeba venku na ulici před autem, jo, a ten říká, já bych chtěl umět řídit auto, nebo já bych tím autem někam chtěl jet, jo, ale nesednou do toho auta, nezačnou se učit ho řídit, anebo se do něj posadějí, dají tam tu jedničku, škytne jim to, poskočí jim to, tak já to neumím, to nejde, nikam nejedu. Takhle to nefunguje. Všechno začíná tím, že musím vykročit. Hele, já jsem teďka chcípák, teď to na mě není vidět, ale většinu života jsem sportoval a byl jsem namakanej, nabušenej i, a chodili za mnou lidi a ptali se mě, ty, abych chtěl být taky takhle namakanej, jak to děláš, jo. A teď, a to nejsou smyšlený důvody, to je konkrétní. Byl jeden i týpek, který takhle za mnou několik týdnů furt chodil, že bude chodit cvičit se mnou a každý den mi říkal vysvětlení, proč nemůže. Jako já dneska něco a zítra něco a tohle, já říkám, hele, dej mi pokoj, buď to začne chodit cvičit, anebo mě s tím neotravuj. A on už pak, ne, ale přísám, zítra jdu, kdyby nevím co, jo. A pak druhý den, když už já jsem říkal, jestli nepůjdeš, tak seš fakt srágor a už neotravuj. A on druhý den volal a říkal, hele, dneska jsem fakt chtěl jít, i mám zbalenou tašku, jo. Ale nemůžu, říkám, proč, já jsem se říznul do prstu. Říkám, ty vole, říznul do prstu, cvičení celého těla. Říká, no ale to je hluboký, víš? Já říkal, hele, stejně první týden, dva, tři tam cvičíš jenom zlehka a tak budeš cvičit nohy. Ne, já když něco dělám, tak to dělám pořádně, víš? Ale už je to několik let do dneška nezačal, jo? To jsou prostě jenom keci. Když něco chceš, musíš začít. A proto ty lidi vždycky třeba, když dám tu příměr s tím cvičením, tak vždycky má, já začnu cvičit pod novýho roku. Až bude mít se mnou dochodit cvičit. Až dodělají tu posilovnu. Až. A já vždycky říkám, víte, jak se nejlíp chodí, začíná chodit cvičit? A vždycky, no povídejte, čekají nějakou, že řeknu nějaký ten hrozný zázrak, jako jak se to dělá. Říkám, chce začít chodit cvičit? Zbal si tašku a jdi cvičit. Nemáš na posilovnu, jdi cvičit do parku, chytni se za větev, dělej kliky, dřepy, doma po býváku. Všechno jsou jenom keci, kdo chce vidí cestu, kdo nevidí překážky. A takhle to je i s tímhletím. Vždycky všechno, když se začínáš učit hrát na kytaru, nejdřív ti to nejde, bolej tě prsty, nedržíš to, nezní to, nejde to. To stejný to auto, to stejný to cvičení. Dlouho to nejde, nebaví tě to a ty výsledky přicházejí za dlouho, pomalu, a těžkopádně, ale ty první výsledky tě pozbudí. A takhle to je i s tím vykročením za tím štěstím. První základní předpoklad je, že vykročíš. Třeba blbě,
ale vykročíš, něco pro to začneš dělat. Ale kdo sedí v koutku, naříká, bych taky chtěl být šťastný, já nevím jak, a já bych, kdybych moji rodiče tenkrát tohle, a kdybych nežil v téhle zemi, a kdybych neměl tuhle práci, a kdybych nebyl holčička, nebo chlapeček, nebo tohle, to tamhle, to neměl zlomený nehýtek, to jsou všechno keci. Musíš začít. A i když to uděláš blbě, konec konců i Einstein říkal, že žárovku vynalezl na 2000 pokus. A těch 1999 pokusů nebylo špatných pokusů. To byly cesty, které mu ukázaly, jak to nedělat, aby to na ten 2000 pokus udělal správně. Samozřejmě, že budou lidi, kteří vás budou kritizovat, kteří se vám budou posmívat, když vám něco nevíde, ale to je jejich problém, jejich boj, nechte jejich osudu. Ale vy víte, že každá chyba vás někam posune a kdo nic neskusí, nic neskazí. Takže chceme-li něco? Znám krásný citát, mimochodem v té knize i na tom mém webu uvádím spoustu citátů, protože ty citáty mi přijdou hrozně moudrý. Mimochodem na těch citátech mě přijde moudrý i to, že jsou od lidí z celého světa a napříč historií, jo? Že jsou i několik set let starý a přesto, že to říkají černý, bílý, žlutý, starý, křesťani, prostě jakýkoliv, tak vlastně všechny ty citáty, ty moudrý říkají jedno na to stejný, to je to, co se mi na nich líbí. Tak mimochodem tam je třeba hrozně krásný, že kdo chce zažít něco, co ještě nikdy nezažil, tak musí vykonat, co ještě nikdy nevykonal. No, nebo jinými slovy řečeno, zase někde jinde platí, že když se chceme nikam dál dostat, chceme se chytnout ty další větve, tak všichni to dělají takhle. Držej se týhle větve, pokukujou po týhle a týhle se nepustí. A někdy to jde takhle, že se týhle držím a tuhle chytnou. Ale někdy se ho musím pustit a vydat se do toho neznám a být připravený něco obětovat, něco i risknout. Ale tak to prostě je, když chci něco získat, musím něco taky obětovat. Musím proto a s odpuštěním na závěr použiju i lehký vulgarismus, musíme proto kurva něco udělat. Když něco chceme získat, musíme proto nejdřív něco udělat. Tak to je. Výborně. Tím bych to asi ukončil, protože na to není co dodat. Děkuji ti za rozhovor. Já děkuju moc a držím ne vám, ale nám palce, protože mě se to taky týká a možná mě na se závěr. To taky týká. Tak, a na závěr bych ještě řekl, co rád používám a za co já sám pro sebe se modlím a přeju to nám všem. Hodně moudrosti a pravdivosti při hledání té naší cesty, protože je tam důležitá ta pravdivost a ta sebereflexe, ne si nalhávat, to nikam nevede. A pak následně hodně síly, trpělivosti a odhodlanosti po ní kráčet. Tak jo, mějte se krásně. Ty taky. A díky moc. Díky.